Vážené dámy, vážení pánové, blíží se podzimní krajské volby, tak mi dovolte, abych vám představil naše hnutí Starostové pro občany. Starostové převážně menších obcí na Vysočině se rozhodli, že založí vlastní hnutí, aby náš hlas byl lépe slyšet. Jelikož jsme hnutí založili těsně před volbami v létě roku 2012, měli jsme jen málo času oslovit naše voliče. I přes tento krátký čas jsme od vás získali 4,5% hlasů a chyběl nám k získání mandátů v krajském zastupitelstvu jen jeden jediný hlas z každé obce na Vysočině. Všichni naši kandidáti jsou v každodenním kontaktu s vámi a velice dobře známe vaše potřeby a problémy. Náš volební program je velice jednoduchý a zaměřili jsme se hlavně na naše občany, naše města, městyse a obce. V rozvoji naší země se musí podporovat hlavně rodina, zaměřit se na vzdělání, velice důležité je právo a při všem musíme zároveň vycházet z našich tradic a historie. V posledním roce mají občané naší země čím dál větší strach z budoucnosti a z obav o vlastní bezpečí a hodnoty, které se tu tvořily mnoha staletí. Evropská unie po této stránce zklamala, neplní si své základní povinnosti, nedokáže ochránit své vnější hranice. Zástupci některých evropských států už dnes dostatečně nechrání své spoluobčany, což vidíme prakticky denně. Někteří naši vládní představitelé, kteří byli zvoleni, nás mají zastupovat a jen laxně přihlíží a dokonce veřejně podporují příliv ekonomických migrantů do naší země. Pokouší se je přes různé vládní a jiné organizace tajně umístit na naše území a dokonce nám veřejně říkají, že tito migranti zachrání naši klesající populaci. Proč tedy někteří z nich nepodporovali naše rodiny s dětmi po celou dobu 25 let, kdy byli u vlády? Naše země má dlouhou historii a vychází z našich tradic a kultury. Jiné kulturní obohacení sem nepatří a nikdy patřit nemůže. Naši předci bojovali dlouhá léta, abychom my, naše děti a vnuci mohli žít v klidu a míru. Za tuto cenu položili svoje životy. Mám i svůj vlastní příběh a velice se mě to dotýká, kdy můj děda padl ve druhé světové válce v boji za naši svobodu. Nikdo, kdo se dostal a dostane do vedení naší země, nikdy nesmí s tímto nesmírně cenným bohatstvím nešetrně zacházet a už vůbec rozhodovat v neprospěch občanů této země. Některé tyto záměry mohou být již navždy nevratné. Pro mě vždy platilo a neustále platí, že rodina s dětmi je základ státu. Musí také platit, že rodina je základ našeho kraje a základní potřeby a kvalitní podmínky pro dobrý život musí být i v těch nejmenších a nejvzdálenějších obcích od našeho krajského města. Dalším důležitým bodem našeho programu je vzdělání a podpora regionálního školství. Od revoluce 1989 prošlo ministerstvem školství 19 ministrů a většina z nich přinesla do našeho školství něco, čemu já říkám pokus na našich dětech, rodičích i učitelích. V neposlední řadě i inkluze žáků, s kterou nesouhlasím, a společně se mnou 93% občanů této země. Naši zákonodárci a vláda klidně tento nesmysl, který se zase velkou měrou podepíše na našem školství, schválí. Naše školství patřilo k těm nejlepším a říkalo se zlaté české ručičky a řemeslo má zlaté dno. Možná to kdysi tak bylo. Systém školství od revoluce u nás postupně řemeslo utlumil. Dnes už chybí některé profese a do budoucna vymizí úplně některá řemesla. Myslím, že nás čeká velký problém, který nikdo neřeší. Nový systém financování regionálního školství nepřinese více peněz do škol, ale 100 miliony půjdou na vytvoření nových pracovních míst pro úředníky na ministerstvu, kteří budou spravovat a kontrolovat online finance krajských škol, takže takové další, menší EET, tentokrát ve školství. Na těchto školách naroste jen další administrativa pro ředitele a žádná koruna navíc pro ně nepřijde, jak možná někdo očekává. Kraj zřizuje více jak 50 středních škol.
Z připravované změny před 6 lety, která měla rozdělit a nedublovat nabídku oborů, aby si školy nekonkurovaly a ušetřili i nějaké peníze na vybavení, nezbylo nic. Pozvolna se znovu zavedl staronový systém centralizace škol do velkých celků a velkých měst. Vůbec se nepřihlíží na historický vývoj, umístění školy v kraji, vliv na rozvoj daného regionu, dopravní obslužnost, sociální cítění a co by přineslo případné zrušení školy ve městě. Nikdy jsem nesouhlasil s násilným slučováním středních škol, které proběhlo 2krát v roce 2003 a naposledy v roce 2014. Na základě tohoto nesmyslného kroku vedení kraje nedošlo v těchto školách k žádnému posunu a tento krok žákům, učitelům, výuce ani chodu škol dodnes neprospěl. Naopak vždy jen vytvořil nějakou zvláštní atmosféru v těchto školách. Musím zmínit i důležité téma, které se dotýká nás všech, a to je zdravotnictví. Kraj je zřizovatelem krajských nemocnic a mělo by to tak zůstat i do budoucna. Nesouhlasím s privatizací nemocnic do soukromého vlastnictví. Stát, potažmo kraj, má zajistit z našich daní základní zdravotní péči a kvalitní odbornou v okresních nemocnicích. Pokud by kraj neměl kontrolu a vliv na řízení nemocnic, tak kvalitní péči nemůže nikdy zajistit. Podobné případy známe i z jiných odvětví, kde se vše státní privatizovalo a dnes si monopolní firmy dělají s námi, co chtějí. Vše je jen o lidech, a to ve všech profesích, i ve zdravotnictví, a záleží, jaké své práci tito lidé přistupují. Nemůže se stát, že přijede rychlá záchranná služba pro pacientku, která se dusí, a jelikož přejíždí z Vysočiny do jihočeské nemocnice, tak ji na hranici kraje vyloží na autobusové zastávce a čekají, až přijede druhá sanitka. To je naprosto nepřijatelné a neetické. To, že cestující ve vlaku či autobusu vystoupí na hranicích kraje a přestoupí do vozu k jinému dopravci, už si někteří zvykli. Ale tady jde přeci o život, nebo snad ne? V posledních letech se převážně malé obce na Vysočině poněkud zdalují zástupcům, kteří řídí celý kraj, a tak nikoho naše problémy už ani nezajímají. Když vznikaly kraje před rokem 2000, tak nás zástupci ministerstva vnitra ujišťovali, že je to potřebná věc pro celkový a lepší chod našeho státu. Přesvědčovali nás, že to bude servis a pomoc pro obce a města. Nějak se tento záměr postupně vytratil a dnes je to jen klasický úřad, který jen obcím nařizuje, kontroluje je a případně v poslední době i pokutuje. Tento stav nám potvrdili hejtman na setkání starostů s radou kraje 11. dubna letošního roku v Telči, kde na dotaz starosty ohledně pošt a žádost o pomoc kraje v této věci hejtman prohlásil: musíte si pomoci sami, já tu nejsem pro vás. Dle mého názoru vzniklo v roce 2000 v České republice 14 států ve státě. Bohužel s rozlišnými pravidly a my jako zástupci obcí se s tímto každý den musíme potýkat a prát. Nejvíce mne mrzí, když někteří naši kolegové starostové z jiných stran navrhují, podporují a schvalují zákony, které jdou výslovně proti našim obcím a občanům. Dlouhodobě nefunkční systém v Bruselu se postupně přenáší jak do řízení této země, tak už i do řízení krajů. Vymýšlí se nesmyslná pravidla, nařízení, vyhlášky, které komplikují práci všem starostům, firmám, podnikatelům, živnostníkům a našim občanům, kteří si vůbec už nevědí rady, na koho se mají v dané věci obrátit a jak správně postupovat. Stačilo by se zaměřit na důležité věci, ty zjednodušit, případné některé nesmysly úplně zrušit a ostatní nápady některých aktivních politiků a úředníků vůbec nezavádět v praxi. Každoročně narůstající administrativa a další formuláře, nařizování, kdy a jak máme podnikat, plány, kdy a kde máme sportovat, to už tady přeci jednou bylo. Naše hnutí Starostové pro občany se rozhodlo, že tento stav se musí změnit.
Nechceme jen sedět se založenýma rukama a nadávat u piva, chceme pro naše obce a kraj něco udělat a něco změnit. Rozhodli jsme se kandidovat v letošních krajských volbách a ucházet se znovu o vaše hlasy. Na naši předvolební kampaň a propagaci nemáme žádné tučné finanční příspěvky od státu, jako dostávají ostatní strany, které ovšem s nimi, jak vidíme v poslední době, neumí ani rozumně hospodařit. Naše hnutí má jen příspěvky od našich členů, drobné dary od sponzorů a podporu od našich spoluobčanů. Pokud se bude dařit v rozvoji všem městům, městysům a obcím, tak se nám tu bude všem dobře žít. Mnohokrát jsme slyšeli z úst zástupců našeho kraje, že obce jsou solí celého kraje. Tak proto něco udělejme a změňme to. A proč se odlišujeme od ostatních kandidujících stran? Nejsme propojeni se žádnou politickou stranou a hnutím. Naši kandidátku podporuje nejvíce starostů z kraje Vysočina. Vy sami jste sestavili naši kandidátku a dali jste nám svůj hlas v našich obcích v komunálních volbách v roce 2014. Nemáme uměle vytvořeného lídra, do zastupitelstva se dostanou jen kandidáti s nejvyšším počtem preferenčních hlasů od vás. Jen naši kandidáti jsou na kandidátce podle abecedy a jen vy rozhodnete o jejich konečném pořadí za kroužkováním. Starostové a místostarostové našeho hnutí už pro své obce mnoho udělali. Vy rozhodnete, jestli můžeme udělat něco i pro náš krásný kraj Vysočina. Přijďte k volbám 7. a 8. října a podpořte naše hnutí Starostové pro občany. Moc děkuji za vaši pozornost a přeji všem krásný den.